Doufám, že dneska třeba dostaneme další plush suit, nebo chytíme mangle, ale vím, že je moc těžká, ale učil jsem se na ní a doufám, že aspoň ten fight bude s ní zajímavý. My máme masku, to je toj Bonnie nebo toj Chica. Kdo to je? Toj Chica. Lidi, to ne. My tady máme baby. WTF? Mangle, prosím tě, já jsem s lidem slíbil, že v tomhle videu prostě dneska budeš. Jo, ona fakt jde, OK. Učil jsem se na ní. Už reálně nevím, jak ty úvody mám dělat vtipný. Prostě dáváte už 20krát židli je docela trapný, ne? To jsem vás vyprinkoval, co? Ahoj, Ikon, já jsem Jekanečky. Já jsem Ikon a dneska tě vítám už u třetího dílu série FNAF AR Special Delivery. Série je tak úspěšná, že já lidi už absolutně nevím, co mám dělat. Že abyste na tomhle dílu z těch lajků něco aspoň měli, tak pokud tady dáte 5000 lajků do 24 hodin, tak další díl FNAF AR vydám hnedka další týden. Že určitě běž dolů, hnedka to videjko lajkni a když tam budeš tou cestou, tak mi napiš i něco hezkýho do komentáře, ať vím, že má cenu z tohle sérii stále pokračovat. No určitě jste si všimli, že mám na sobě svůj merch, takže hnedka dole první odkaz v popisku můžeš objednávat, máme tam trička, vaky a budou tam i náramky, takže určitě neváhej a staň se pořádným ikoňákem a můžeš se hezky oblíct do tyrkysový barvy. Myslím si, že sám z vás určitě každej něco najde. Samozřejmě, pokud jsi neviděl předchozí díly FNAFka, tak tady máš hnedka teďka kartu, takže určitě dokoukej, protože tam jsme získali jednak Freddyho a jednak jsem vysvětloval vůbec, co toto AR znamená a takhle. V dnešním díle už to prostě sedeme jenom rychle a hnedka budeme lovit animatroniky. Takže jako vždycky, videjko sdílej kamarádům a rovnou se teďka hnedka přihlaš k odběru, aby ti neuniklo už žádné nové video. A taky pokud máš zájem, tak si můžeš nově pod videem zapnout i členství a tím mě ještě víc podpořit. Budu jedině rád, když si ho zapnete. Ale samozřejmě je to dobrovolný, takže to je jenom čistě na vás, ale moc mě to potěší. OK, jak říkám, nebudeme to natahovat, odtáhneme židli a jdeme hrát. OK, dneska tady máme opět trošku jiný úhel, minule jsme to měli tady takhle, ale byl jsem proti mikrofonu a s tím audem to v minulém díle nebylo moc dobrý, takže doufám, že tohle už je finální spot a že tohle už bude to nejvíc ideální. Každopádně, stejně jako v minulém díle, budeme hnedka na úvodní obrazovce telefonu. Jak vidíte, moje baterka je na tom dneska podstatně líp, takže jsme připraveni pořádně ty analytiky rozbíjet. Každopádně opět jsem na úvodní obrazovce a to z toho důvodu, že chci, aby si teďka hnedka pauzl video a zase uhádl, jaký animatronik bude na úvodní obrazovce. Takže jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Zase Springtrap, co si děláš srandu? Ty brdo, on už nás láká. Podle mě za chvíli to Springtrapa už minimálně uvidíme. Neříkám, že ulovíme, ale snad aspoň uvidíme. Každopádně koukal jsem se do hry a claimoval jsem si nějak ty rewardy, protože byl ten Mangle event, ale všiml jsem si, že jsou teďka okolo mě asi 4 animatronici, jo, takže to bude mega najetý. Každopádně se přiznám, už jsem jednou tenhle díl natáčel, ale absolutně nic zajímavého se tam nestalo. Akorát jsem to podělával, protože jsem nevěděl, že maska se musí držet, jenom jsem to tlačítko klikal, takže jsem potom zbytečně umíral. Takže tenhle díl točím znova, protože tam ten byl úplně oprdu a doufám, že dneska třeba dostaneme další plush suit nebo chytíme mangle, ale vím, že je moc těžká, ale učil jsem se na ní a doufám, že aspoň ten fight bude s ní zajímavý. Takže jsme ve hře a přesně jak jsem vám říkal, 1, 2, 3, 4 animatronici okolo nás. Máme tady nějaký daily questy, takže dvakrát zelený remnant, získat mod a dát strike 9. Takhle, pokud všechny tyhle 4 animatroniky porazíme, tak strike 9 dáme, ale dneska jsem to ještě nehrál, takže jsem trošku z formy, takže uvidíme, jak se to povede. Každopádně máme nějaký baterky. To je endoskeleton asi, ale vůbec neukazuje, kde je. Tady je, OK, v pohodě. Takže někde utopení, chvilku si na něho počkáme. Hádám, že na nás teďka zase vylítne. No jasně, jo, a on je nějak mega blízko. Já nechápu proč, asi mám moc malý pokoj, ale i v minulém videu se nám spawnovali jako dost blízko. Mu zatancujem. Počkej, on je někde jinde. Ty brďo, já jsem se ho teďka legit lekl, protože já jsem se tam akorát teďka začal koukat a on se tam akorát objevil. Čau kamero. Tady je to jenom streak 6, takže to snad nebude tak těžký. No dobrý, běží na nás, ale nechce nás. Hlavně už je dost pozdě večer a popravdě lidi, mám docela strach, nebudu vám hát, každopádně chytili jsme ho, takže si sedni zase na židli, ty brďo, oni furt chodí na tu židli. Každopádně je fakt docela pozdě, jo, ukážu vám. Tady je 9:30, každopádně máme hrozně moc remnantů. Rychle než po nás někdo půjde, tak to pojďme narvat do Freddyho nějak. Jak se to dělá? Dobrý, nějaký jsem tam dál rychle, protože nechci o něho přijít, protože když umřem, tak o ten remnant vždycky přijdeme. Tady někde. Jo, zase na židli, ty brďo. Oni mají furt na tu židli nějakou chvilku. Ale už je teďka, jako už to nebudu vidět. O, on má červený oči.
To je zase ten červený Bonnie podle mě. Z něho by nám ale mohlo něco padnout. Bonnie je hnedka po Freddy snad můj druhý nejoblíbenější. No jo, já tě vidím, ty jsi někde tady. Ne, on šel na druhou stranu. Dobrý, nesmím moc plýtvat baterku, nechci zase tak moc plýtvat, ale někde tady teďka je snad. Jo, přímo u YouTube buttonu, takže teďka, už někdy v tenhle moment, by měl přijít na nás. Ty brdě, já jsem Hej, oni jsou hrozně blízko, já se toho moc lekám. Jo, Haywire, OK. Tady někde, u dveří. Jo, dobrý. Dobrý, stihli jsme ho, ty brďo, on běžel, já jsem myslel, že je tady, ale běžel tady, takže naštěstí jsme ho chytli. A pojď, dej nám oblek, Bonnie, prosím dej nám oblek, Streak 7. Aha, jenom šrouby, škoda. Birthday parties are just the best, don't you agree? Ne, kámo, jo to je. Dobrý, je to Bonnie, nebo Chica. Ale to bude bez tak ten druhý, bude zas Baby nebo někdo takovej. Jo, to je Chica, ona dělá pusou, tak jako. Jo, dobrý. To hezky tam taková vesnice úplně jede. Jo, je to Chica, je to Chica. Pojď, Chico, vylez a dej nám ten oblek. Chico mám taky dost rád. Já prakticky z těch všech čtyř základních mám dost rád. Potom ještě Baby mám dost rád. A Spring Trapa samozřejmě, protože ten je v příběhu mega důležitý. A i ve FNAF Minecraftu jsme s ním jakože hodně vyhráli. Mám fakt asi jako nejradši. O, yes, máme jí. Jo, hej, my už jsme na streaku 8, teď to nesmíme podělat, protože fakt chci dát tu devítku. Fakt chci mega dát tu devítku. Zase dva animatronici vedle nás. Každopádně za streak 8 bychom měli dostat další slot na animatroniky, což by bylo mega super. Takže, kdo to je? My máme masku! To je Toy Bonnie nebo Toy Chica. Jestli je to Toy Bonnie, tak asi vím jak na něho plus minus. Kdo to je? Kdo to je? Teď to nesmíme podělat. To je Chica! Já nevím, jak ona funguje. Dobrý, my jsme to udělali, nevím jak, ale udělali jsme to. Když má červený oči, tak se musíme koukat pryč. Tak to je scary. Teďka se legit lidi moc bojím. Tady je někde. Bílý oči, koukáme na ní. Yes! Tu musíme dát streak 9, pojď. Jo, tady je. Někde tady. Kouká na tebe. Ha! Ty brdy, už by mohla vylíst. Ho, viděl jsem tě? Ty nevím, kde je. Vím, kde je. Dobrý. Oh, mega se lidi soustředím, lidi teďka to ani nekomentuju. A moc plýtvám baterku. Koukám na ní. Oh. Ty brďo. Fakt mám legit stres teďka lidi. Pojď už vyběhni, prosím. Já už si chci mít za sebou, ty brďo. Pojď. Škoda. Někde tady je. Tady je. Já tady tam hrozně moc baterky, ale ještě to nahradí. Ty prdňo, to je nezadlový fight. Nebo ne? Jo, máme Toy Chicu, yes, kámo, a streak 9, prosím, ať dostaneme její oblek, Toy Chica je mega vzácná, mod, OK,
ta byla tak těžká a tolik baterky to chtělo. Jsem vyplýtval v obě ty náhradní baterky. Lidi, mě se hrozně klepe ruka. Já fakt jsem byl hrozně vystresaný, ne že by jsem se bál, ale hrozně velký stres, prostě jak ona byla furt všude. O můj bože, máme novýho, yes, máme novýho animatronika. A tady už je to tak těžký. Kdo to je? Balloon Boy. To už jsem jednou porazil, ale jako... No, a teďka on nemá nikde to. Balloon Boy je jako relativně normální. Jenom je moc nízko. Hej, jestli dáme teďka ještě Street 10. Ty brďo, to je hrozně těžký fakt. Mega rychle už musíme uhýbat, pokud se na nás bude dívat. Aha, on po nás běžel, ani jsem o tom nevěděl třeba. Jo, ono to ty jeho efekty neukazujou totiž. Nebo jakoby nedělají zvuk. Já jsem jenom slyšel, jak cupitá, ale vůbec nic to neudělal. On přešel. Dobrý, je tady někde. Zas! Jenom mě tak jako vrní mobil, prostě. Stíhám. Dobrý, pohoda. Rychle ho musím odhalit, kde zase je. Tady někde. Jo! Dobrý, máme 67% baterky, to je relativně dobrý. Jo, takže ten Balloon Boy to není bug, ale on prostě nedělá zvuky. Jo, máme Balloon Boye! Yes! Já to dneska tak válím, to je tak nejetý video! Úplně lepší než to, co jsem si přetáčel. Streak 10! Novej! Co jsme dostali, kámo? Party vždycky se hodí, ale nic extra zajímavého. Prosím, ať jsme dostali něco na Balloon Boye. Jenom party. Ty brďo, my jsme tak vysoko teďka. Chvilku mi dejte klid. Dobrý. Počkej, on jde i tak po mně? On jde i tak po mně? Co? Cože? Kdo to je? Hej, to je Bonnie nebo Chica. To by nemuselo být tak těžký zas. Zkusíme to hrát safe. Bylo jako mega agresivní, jo, ale... Já už budu tak rád, že si odpočinu, popravdě. Je to Bonnie, OK. Jo, já svítím furt. Dobrý. To byl tak rád, když si chvilku už odpočinu od těch vysokých týrů. Ty brdě, já nechci dávat dneska streak 13. Na to nejsem vůbec psychicky připravený. Dobrý, on už totálně přešel, ale musím šetřit baterku, ty brdě. Baterka nic moc. Popravdě. Tomu zasvítil do ksich, to se mu to moc nevadilo, popravdě. A vypadá, že ne, on už mega dlouho dělá ty efekty. No jasně. Červený oči. Ty brďo, ten je hrozně agresivní. To už se nedá. Ne. Dobrý. Nevím, kde je. Tady někde. Nemám už baterku, kámo. Ne, já jsem to vyplýtval. Lidi, mi umřem. No. To bylo tak jasný, že už to nedáme. Streak 10 v dnešním videu. Hele, transporter, tím si můžeme odhalit identitu animatroniku. Hej, tak to bych zkusil. Tak si můžeme schválně odhalit, kdo všechno tady je. No jasně. Oje, to je Chica in the house, na level 1, tak snad nebude tak těžká. Musíme jenom používat masku. O tom všem to je. A dupej někde. Tak. Hej, Wire na striku 1, zase děláš srandu, ne? Isn't a good party just to die for? Jsem se tak lekl. No ne, lidi, to ne. My tady máme baby. Ta baby je přímo u nás. A tam vzadu je ještě Mangle, na kterou jsme si dali lure. No ty brďo, a baby jde teďka nám. Baby je u nás. Znova se setkává. Ježiši Kriste. Ježiši Kriste. Would you like me to make ice cream for you?
WTF? WTF? Viděli jste to? Ona běžela po mně a zároveň se tam objevila. To se muselo nějak bugnout. Ale já už točím tady přes 30 minut a ona furt nechce jít k nám. Máme tady ani tady ten lure, ale ona prostě ne a ne, furt na mě chtějí nějací jiný animatronici, jenom ne Mango. Mango, prosím tě, já jsem s lidem slíbil, že v tomhle videu prostě dneska budeš. Jo, jo, ona fakt jde, OK. Učil jsem se na ní, Ty brďo. Nevím, kde je vůbec. Ty brďo. Potřebuji masku, hlavně nezapomenu na masku. Ne, ona se koukala červenýma očima. My jsme se měli kouknout pryč. Ta Mangle je tak těžká. Každopádně jo, já už tady dneska točím 40 minut, takhle pozdě večer, už je skoro 11 hodin, takže bych to dneska ukončil. Myslím si, že to byl mega nadupaný díl, dali jsme jednak streak 10, měli jsme docela dobrý fight s Baby a i docela dobrý fight s Mangle a vlastně jsme chytili Toyčíku, když si teďka uvědomím, takže si myslím, že to bylo fakt fajn, takže to si určitě zaslouží like, takže pokud se vám ještě nedal, tak to určitě naprav, budu jedině rád. Takže jak říkám, první odkaz v popisku, jsem z něho mega nadšenej. Každopádně máme i nádherný takovýhle bakoše, takže určitě si můžeš taky jeden objednat, jestli se ti líbí a budou samozřejmě i náramky, takže se určitě máte na co těšit. To bude celý video všechno. Já hlavně doufám, že se v pohodě nahrálo. Jestli ne, tak ho logicky nevidíte, OK? Už si zbytek dne, děkuju moc za podporu, miluju vás, Igon Family a zatím, ehoj!